Vy už jste nebyl dlouho na dovolené, co? Složité pátrání po úchylném vrahovi dětí. Možná, že víte, komu ten odznak patří. Toho chlapce jsme našli mrtvého. Další případ pro majora Kalaše. Chtěl byste mi svěřit něco? Co bych třeba měl vědět? Po stopách krve. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CSFM. Titanic skutečně představoval vrchol průmyslové revoluce. Představoval největší úspěch lidstva. Legendární zaoceánský varník stále leží na dně Atlantského oceánu. Titaniku došlo k samovznícení v jednom ze zásobníků. Oheň tak hořel několik dní. Rozluštěte s námi jeho zbývající tajemství. Záchranný člun, který měl místo tak pro 65, možná 70 cestujících, opustil loď se zhruba 27 lidmi na palubě. Titanic. Svědectví ze záhrobí. Ve čtvrtek ve 20.30 na CS Mystery. Nová německá zbraň, to bylo použití úderných oddílů. Zvláštní útočné jednotky, které od prvního nasazení v boji dosahovaly značných úspěchů. Wehrmacht začal mít ve svých řadách vojáky nového typu. V boji neznali strach a na osobní bezpečí nebrali ohledy. Britský dokument Úderné oddíly. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.